Pozor. Pojď, šlapej. Dobré, pojď. Dělej. Vem to. Pojď, se dobré. Arví, zpátky. Dělej, položit. Tak, dobře jdeš, pojď, drž si to tempo, pojď. Dobře jdeš, pojď. Pojď, dobře jdeš, drž to. Dobře jdeš. Mezi pojď. Rozdělovač. Jednu druhou, pojď. Ještě otoč. Tak. Pojď. A figurínu. Není pořádně. Na jistotu. Tak, super. A jeď. Paráda. Dobře, drž. Boží rozhodná. Jedno, pojď. Dobře, jedeš, pojď. Dobře ti to drží, jeď. Budeš se točit, toč se. Dobře ti jede, drž to pořád. Dobře jedeš, pojď, drž to, pojď. To už udržíš. Paráda, pojď. Pojď, šlapej, dobře jedeš. A teď pojď, porva. Dělej, pojď. Pomož si pravou rukou. Pojď, dobře, tak jeď. Dobře jedeš, pojď. Dobře jedeš. Furt porva. To jde fajně, pojď, dýchej. Pojď, to je krásně, nepřestavej. Pomož si. Špatný. Pojď. Ani svůj rytmus, pojď. Nepřistavuj. Pojď, dej tomu. Máte, pojď, poslední dvě, čtyři. Tu je devět, pojď. Zkus to narvat. Každé pátro je dvě sekundy, dobré. Pojď! Pomož si s tou rukou, neopírej se, přitáhni se. Ten jeden rozjeď, pak si nechal. Pojď. Poslední dvě, co robíš? Pojď už. Nárví to do mrtva. Poslední pátro. Dělej. Pojď, poslední, dělej. Dělej, co děláš? Nárví to do mrtva. Pojď. Tak, pojď. Poslední. Tlačítko, pojď. Dělej, tlačítko.